Opravdu napínavou podívanou nabídlo Národní mistrovství České republiky na jamky, které hostili od 15. do 19. června Cihelny. Jamkový šampionát vyvrcholil v neděli, kdy byla na programu semifinále a finále. Zatímco ženská semifinále byla hodně vyrovnaná, v těch mužských se misky vah nakláněly mnohem rychleji. Jako první postoupil do finále Jakub Bareš po vítězství nad Lukášem Rázikem v poměru 5:4. Ve druhém zápase, ve kterém proti sobě nastoupili Petr Janík a Jiří Zuska, rozhodlo patování, díky kterému se dostal Petr Janík do výrazného vedení a účast ve finále si tak zajistil už na 16. Ženské zápasy byly mnohem dramatičtější. Tereze Melecké vyšla i tentokrát taktika první prohrané jamky a nakonec udolala Neru Maškovou na 17. Ještě horší start dokázala zvrátit Gabriela Roberta Vítů, která šla na 6. odpaliště se ztrátou 3 jamek. Do vedení se dostala díky birdí na 17. a na 18. jí potom pomohl lip-out Jany Melichové. Finálové zápasy byly velmi vyrovnané a o titulech se tak rozhodovalo až na posledních jamkách. Jakub Bareš se rychle vzpamatoval z nepovedené třetí jamky, kterou nakonec vzdal a dokonce se dostal do vedení. Petr Janík ale bojoval a znovu vyrovnal. O osudu mužského finále nakonec rozhodly dva nepovedené drivey Petra Janíka na jamkách číslo 15 a 16. Získané vedení Jakub Bareš už nepustil a po výhře 2:1 se mohl radovat už z druhého jamkového titulu. Do ženského finále vstoupila lépe Gabriela Roberta Vítů, Tereza Melecká ale bojovala jako lvice a v polovině kola tak bylo vyrovnáno. Poslední jamky hrála Tereza Melecká s damoklovým mečem nad hlavou, na 17. birdie pat neproměnila, na 18. se jí to podařilo a vynutila si tak prodloužení. To trvalo jen jednu jamku, když Gabriela Roberta Vítů na rozdíl od své soupeřky svůj pat do birdie proměnila a vybojovala premiérový titul mezi dospělými.